Fénix pro dabing uvádí... Larry? Není tohle smutnej, Larry? Jak pak se máš, kamaráde? Dobře, asi... Co pak se ti stalo tentokrát? Ale nic... Hele, a víš, co pomáhá mě, když se mi zrovna moc nedaří? Chceš to slyšet? Co? Já tancuju. Když si zatrsám, hned lepší pocit mám. Běž už do prdele, Larry.